Ahoj děti, ahoj kluci a holky, jak pak se máte? Co? Pořád vánočně? To je dobře, my totiž s Michalem taky. Michale, kde je? Před chvílí tady přece byl. Já už asi vím, kde je. Aha, já to věděl, přesně to jsem si myslel. Vidíte ho taky? Michal je venku. Asi vůbec neví, že už začala kouzelná školka. Michale, pojď, čekáme na tebe. Kde ten Michal je? Michale, konečně. Co pak je, Františku? Chtěl jsi něco? To se ví, že jsem něco chtěl. No. Aby jsi už s námi hrál, už jsi vymyslel nějakou legraci. Tak to se ví, že jsem vymyslel legraci. Ahoj holky, ahoj kluci, vítám vás v kouzelné školce už po Vánocích. A teď si vezměte čepice, teplé bundy, palčáky a pozor, i teplé boty a všichni za mnou. Michale, kam běžíš? Počkej, už je zase venku. Hele, a mává na nás. Co to na nás mává? Aha, už rozumím. Vy jste zůstali u televize a on chce, abyste za ním běželi. Jenomže to teď nejde. Tak já mu řeknu, aby se vrátil. Ano? Michale, pojď sem k nám. Snad to pochopil. Je, to je zmatek. Přímo fanfárovský. Proč jste za mnou neběželi? Protože jsme doma v teplíčku a venku už jsme dnes byli. Co jsi nám chtěl vlastně venku ukázat? Nemůžeš to ukázat vevnitř? No mohu, Františku, ale víš co, sundám si čepici a taky ten svetr, jo? Dobře, a to bude něco s míčem, viď? Už to vidím. No, vymyslel jsem totiž novou hru s míčem. My to tušili, novou hru s míčem. S míčem už jsou všechny hry vymyšlené, Michale. A to si zase já nemyslím. Míč je kulatý a dá se s ním hrát různě. Házet nahoru, anebo s ním pinkat, anebo dokonce ho kutálet, anebo tak hlavou odrážet i kolenem odrážet. Nebo s ním kopat. No, o to právě jde, Františku, ale... Jak do něj kopat, jestli pak to víš? Jak to přece ví každý. Kopat prostě nohou. Ale jakou? No, někdy touhletou a někdy i tou druhou. Ano, někdy tou druhou, říkáš to správně. Někdo je šikovnější a kope pravou nohou, protože je zvyklý pravou nohou kopat, a někdo zase kope levou nohou. Ale, Františku... Já umím kopat oběma. To umí určitě víc kluků a holek. Ano, umí kopat do míče i holky, i kluci, ale zvlášť pravou, anebo zvlášť levou. Ale já umím kopat oběma najednou. Oběma najednou? Jo, Františku, to je právě ta nová hra, kterou jsem vymyslel. To není možné, to ne, kopat do míče oběma nohama najednou to nejde. Ale jde, Františku. Nejde. Chceš to vidět? No samozřejmě, ano, my jsme moc zvědaví. No tak jo. Michale, ne, kam zase Michal běží? Zase ven? Ne, ale venku vůbec ho nevidím, za oknem není. To jsem z toho celý popleten, je. Kde jsi, Michale, kde jsi? Co je? Tady jsem, Františku. Ty mě ani nenecháš nazout kopačku. Co je to za zvláštní botu? Ano,
To je ten vynález, o kterém pořád vyprávím. Je pro všechny fotbalisty, kteří by rádi hráli kopanou oběma nohama najednou. Tak to jsem nečekal. Teď už vím, proč Michal trénoval venku. To jsou boty do sněhu a ne na kopanou. On to Michal myslí vážně? To se ví, že to myslím vážně. Podívej se, jak mi to jde. Rozeběnu se a kopnu. A kopnu. Jo, to je dobrý. A kopnu. A útočím. To je tedy legrační kopaná. Diváci se prosmějí celý zápas a je úplně jedno, jestli se vyhraje nebo prohraje. Ale není Michale? Michale, co pak to tam hledáš? Michale? Já hledám knoflík Františku. Já jsem ho hledal tamhle u dveří, nebyl tam. Byl jsem u okna, taky ne. A tady zdá se, že... Počkej. Není tady. Ajajajaj. A kde pak ti chybí? Františku, na svetru přeci. Tak já se podívám tady vzadu. Očkej. Tady ho také nevidím. Možná, že si ho ztratil už venku, když ho nemůžeš najít tady. Máš pravdu, Františku. Ale nebuď smutný, Michale, já ti nějaký knoflík půjčím. Ano, počkej, tady. Žádný nenajdeš. Jo, tady jeden, vím, že jeden tady zrovna mám. Tady, na. Ukaž, Františku, super senzace. Naštěstí jeden tam byl a ten se hodí. Právě. Tak, počkej. Počkej. Františku? Já mám problém. Aha, já už vím. Nemáš ho čím přišít, viď? Ale nit mám, Františku, jehlu taky. Ale ta dírka, ta je malá. Knoflík se do ní nevejde, neproleze. Knoflík je větší. A to musí prolézt tou dírkou. No to se ví, že jo, Františku, jinak svetr nezapneš. Je. No vidíš, to jsem úplně zapomněl. Michale, co teď? Já mám nápad, Františku. Já vím, jak to udělat, jak zapnout na knoflík svetr a přitom ten knoflík nemusí být k svetru přišitý. To je ale hloupost, co? Jakže to Michal říkal, knoflík na svetr nepřišije, ale přesto s ním svetr zapne? Tak to bude pěkná ostuda. A nebo velká legrace. Michale, bude ti to trvat dlouho? No to ne, Františku, protože to udělám tady. Víš, já v kapse nosím spoustu věcí, které obvykle potřebuji, ale dneska tohle nepotřebuji, to taky ne. A ty se vždycky hodí. Podívej se, no tak tohle už vůbec nepotřebuji. Michale, ty máš kapsy úplně plné samých hloupostí a nesmyslů. To nám teď asi nepomůže. Ale pomůže. Tohle je to, co jsem přesně hledal. Tahle guma nám pomůže. A k čemu ti bude? Gumou knoflík ke svetru nepřišíješ. Ale jo, Františku, já ho nebudu přišívat. Já tu gumu tady takhle hezky provléknu, udělám tady uzel a na druhé straně ještě jeden uzel a bude to hotové. Aha, a myslíš, že tohle bude fungovat? A jak? Takhle gumu provlíknu knoflíkovou dírkou, knoflík se tam nevejde, já obtočím gumu kolem svého těla a krásně takhle svetr zapnu. To je tedy vynález. Svetr je zapnutý a můžu jít zase ven. To se ti, Michale, vážně povedlo? Jo. Zíš, ještě není konec kouzelné školky. Ale to já vím, já nikam nejdu, jak jsi na to přišel. Že máš oblečený svetr. Stačí už jenom kulíšek na hlavu, rukavice na ruce a sebe do bundy. No a tady je horko a já se potom úplně celý upeču. Holky a kluci, já nikam nejdu, já tady zůstanu, mám pro vás nový světový vynález. A já už ho vidím. Ty jsi na svetru přidal velké knoflíky na gumičce, viď? Přesně tak, Františku. A víte proč? Tak to tedy nevíme. Protože vám ukážu nový hudební nástroj. Hudební nástroj už se nemůžeme dočkat. Michale, zahraj nám, prosím. Poslouchejte. Hihihi.
Je, tak to je opravdu legrační nesmysl, Michale. Jen to doma, kluci a holky, neskoušejte. Tyhle legrácky, které máme tak rádi, může dělat jenom Michal. Aha, tak jo, ahoj a mějte se fanfárově.